Jmenuji se Veronika Novoselová, učím češtinu pro cizince přes 30 let. Teď asi nejzajímavější je ten poslední kurz rekvalifikační pro dospělé. Takže dobrý den, jsem Natalia Basina, přijela z Ukrajiny. A jmenuji se Azar, jsem z Azerbajdžánu. Jmenuji jsem Sergej, já jsem z Ukrajiny. Přijel jsem z Ukrajiny, z Kýva. Pak samozřejmě rádi se naučí i tu gramatiku, protože pro ně je to velice důležité. A opravdu odchází s pocitem, že odnesli nějaké nové znalosti a jsou velice vděční. A opravdu jako učitel i já vidím tu jejich vděčnost a když na konci hodiny děkuji za to, že odnesli nějaké nové znalosti nebo napsali něco do sešutu, zapsali to, co pro ně pro každého něco jiného zase důležitého, tak to je největší radost pro všechny. Takže samozřejmě oceňuji to, že dokážeme v hodině udělat nějaké zábavné úkoly. Opravdu

hodně v, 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 v různých pro Čistinu, pro Českou republice. Můžeme všechno rozumět a oni to všechno vysvětlí správně. Protože přišli zájemci o práci, kteří hledají možnosti se uplatnit v České republice a to jsou

Potem. Ale já bych chtěla vyučit lepší tu češtinu, protože doufám, co najdu lepší práci za lepší peníze. Myslím, že tady v institutu můžou najít to nejdůležitější, co potřebují. Lidský přístup, individuální přístup, pomoc, rady, komunikace, nové kamarády, nové učitele, kam se budou vracet na kurzy. А a... зналості w... також МОЦ за ті рекваліфікаційні курси курзи чещини, протеже дали дали вивчити ту чещину лепше, а не я на чещину, а так чеську культуру. Про всіх ніці з хотіли би злечити свою четіну радіо на язикові курси і це є. Звува до і це є.